Volám k televizím všechny své vrstevníky. Za chvíli už zase v televizi bude Sabrina Markéta Procházková. Ač nerad. Děkuji. Markéta Procházková jako Sabrina. Děkuji. A je to. A je to. Tak to je paráda. Já už jsem samozřejmě zmínil, že učíš na gymnáziu hudební výchovu. A vy nejen, že ty peníze, jakoby, který vyhrajete, věnujete na charitu, ty děláš neuvěřitelně podle mě charitativní práci i pro to gymnázium. No? Podle mě příští zápis prvňáků zaznamená enormní nárůst přihlášek na vaši školu. Všichni ti chlapci přijdou s otci a budou mít v kolonce záliby napsáno hudební výchova. Tak já ti asi předám rovnou porotě. To popotahování bylo parádní. Jakube? No, bylo to hrozně prýma vystoupení. Já jsem velmi potěšen, velmi se podařilo a splnilo veškeré artefakty, skutečně kvalitní show, skvělé zábavy a takové barevné to bylo celé. Ty balonky, bublinky. Vlastně jediné, co bych k tomu měl, že jsem si všeho tak jako neužil, bych to potřeba vidět ještě jednou. Tak, dobře. Ježišmarja. Děkujeme, Jakube. To málo. Ivo. Já děkuju. Já taky. No, Markéto, my jsme spolu měli samozřejmě coaching a já vlastně bych měla být zklamaná, protože my jsme si něco říkali. A až na to popotahování podprsenky, který si udělala, tak bohužel bylo všechno lepší než Sabrina. Tělo, zpěv, pohyb, vkus.
A já jsem ti za to nesmírně vděčná. A samozřejmě tě zase nenávidím o kousek víc. Ty, já bych měl taky coaching, až bych brečel. Děkuji. Janku. A smekáme tady všichni za tu odvahu prostě napálit to jakou tady jakou odvahu s jejím tělem? Ty bych chodila nahá. Vážně? Jen to ne. Jistě. Tak. Jistě, no a ne? Mít tohle? Tahle soutěž je o tom, jako, co nejvíce vžít a přiblížit tomu originálu. Já bych tam nějaký jako drobný odlišnosti. Ale prosím, no, tak našel. A taky odlišnosti, od čeho? To, a je no lepší, kde celá lep. Mohl bych říct, jako jaká... Moh. Tak já to řeknu. Já jsem totiž měl to štěstí, nebo smůlu, teď nevím, jakože jsem viděl živý vystoupení Sabriny, kde jí omylem zapnuli mikrofon v jednom nestřeženém okamžiku. A musím říct, že ty zpíváš fantasticky, no. A tak to prostě buď ráda. Že a že tě tohle to zrovna od té Sabriny odděluje prostě na míle daleko. Děkuju. Michale. Já jsem jenom chtěl říct, že v tom čase 2.34... Jsme na to čekali, no. Nic nebylo. Ale kdybyste viděli, kdybyste tady všichni to fascinovaně se na to dívali, protože to bylo dobrý. A já jsem se pak podíval, jak to prožívá Cher. A Cher se dělá s roztočenýma nohama dělala. Markéta Procházková jako Sabrina. Děkujeme. Více videí zdarma na novaplus.cz.